Ahoj, já vás vítám u našeho dalšího videa a dnes se podíváme na rozdělení trackovatelných neboli putovních předmětů a předmětů určených k výměně v keších. Proč tohleto video? Já jsem v jednom z předešlých videí už o putovních předmětech točil, nicméně z reakcí na video i z reakcí různě na Facebooku jsem došel k názoru, že ne, každému je úplně jasný, jaký je rozdíl mezi Travelbagem, Geocoinem a CVGčkem například a kdy ty předměty mají putovat po těch keších. Tak se k tomu chci vrátit tímhletím videem. Můžete samozřejmě potom na závěr navázat i tím videem, který tomuhle tomu předcházelo. Tak pojďme na to. Putovní předměty, trackovatelné předměty, neboli putovní trošku v úvozovkách, putovní v úvozovkách. Já potom vysvětlím proč. Máme dva, je to Travelbug a je to Geocoin. Travelbug, česky, TBčko, Geocoin, přiznám se, že mi nenapadá v tuhletu chvíli, jestli to má nějaký český ekvivalent. V textu u TBčka dost často se používá TB, u Geocoinu GC. Tady asi pozor, protože tahle ta zkratka se používá i u geocachingu, ale myslím si, že jste dostatečně inteligentní na to, že z psaného textu, pokud to bude použitý, pochopíte, jestli jde o zkratku pro geocaching nebo pro geocoin. Tak, pojďme na ten popis. Travelbug jako takovej je většinou předmět, který má na sobě nějaký trackovatelné číslo. Dřív to bývaly tyhle ty štítky s tím broukem, dneska už to taky není pravidlem. Může tam být i nějaký jiný štítek, nebo i třeba postavička, která na sobě má nějaký číslo a je přivěšená k nějakému předmětu a podobně. Dost často se to dá i rozlišit z popisu toho předmětu, když se potom podíváte na ten podle toho čísla, který bývá v těchto místech. A nebo u nějakého přivěšeného štítku, který tam je, protože dost často se stává, že v průběhu času se ty štítky ztrácejí, tak tam potom uživatelé třeba přivěsí nějaký jiný štítek s nějakým jiným číslem. Tak, to jsou travelbugy a geocoiny, potom geomince. Neznamená to, že když jde o geominci, geocoin, že by to vždycky musela být takhle hezky kulatá mince. Může to být třeba i tady, jsme vidíme motýlka, nebo nějaký jiný různý tvary, tady na tom stole rozložený. Ten geocoin, to číslo má vždycky na sobě vyražený nebo vygravírovan laserem, třeba po obvodu té mince a podobně. Takže takový ten hlavní poznávací znamení těchto to rozlišovací je, že ten geocoin to číslo bude mít po každý na sobě, ten travelbug ho budeme přivěšen na nějakém štítku. Neříkám teď, že to je pravidlo, ale sám si jako neuvědomuju příklad, kdyby tomu bylo jinak. Takže tohle pravidlo částečně můžete použít. Tak a proč jsem říkal na začátku, že putovní v úvozovkách? Protože jsem se poslední dobu setkal s tím, že lidi upozorňují na to, že někteří kačeři ty předměty jako nepouštějí dál, že si je nechávají, odnášejí si je domů a podobně. A to je dost často způsobené tím, že vy samozřejmě ten putovní předmět nemusíte vždycky hned, když si ho koupíte, poslat po těch keších. Existuje několik důvodů. Vy si ho třeba koupíte jako sběratelskou záležitost. Speciálně u těch geocoinů jsou sběratelé, kteří si je kupují domů, aby si udělali sbírku. Takže tam samozřejmě, když si je koupí jako sbírku, do sbírky, aby je měli doma, tak je samozřejmě nikam neposílají. Vymluví je třeba na nějaký sraz, tam vám je ukážou, vy si opíšete číslo a pardon, zalogujete je, že jste je viděli. Takže v tom případě samozřejmě ten předmět nemusí cestovat dál, i když je aktivovaný a ostatní ten předmět logujou jenom jako, že ho viděli, když jim ho ten vlastník toho předmětu ukáže. Úplně stejný princip může fungovat u těch TBček. A já vám hned ukážu ty příklady, kdy je to možný. Kdy je to TBčko, ten travelbug, a ten majitel si ho nechává
u sebe a neposílá ho nikam dál. Tak pojďme na to. Takže ukázky putovních předmětů. Tak, máme tady trackovatelnou hračku na ukázku. Super. Jo. A, takže vy tady máte trackovatelnou hračku. Koupili jste si kachničku do vany a máte jí moc rádi, že jo? Večer se s ní koupete tak, a nechcete si jí vzdát. Tak tu kachničku samozřejmě nebudete jako nikam posílat. Ale vezmete si ji třeba na vodu. Nebo si ji vezmete na nějaký sraz geocachingovej a tam ji ukážete. A ten, ty lidi si sfotějí to číslo a pak to jenom zalogujou, že ji viděli a vám ta kachna zůstane. Nebo ten kačer tady, těžko říct. No a vy veselé samozřejmě přijete domů, skočíte do vany s kachnou a máte ji furt doma. Trackovatelný auto. Taky asi neřeknete, hele Franto, tady máš moje auto. Ono má jako v popisu, že by chtělo jet do Švédska, tak ho tam prosím tě odvez, jo. Nech ho tam někde stát na parkovišti a on si ho tam zase vyzvedne nějaký další kačer. Jako bylo by to pěkný, jo. Byste jako vždycky, kdo chce, by nasedl do toho auta, vždycky by popojil po těch keších a převez by jako to auto jako někam dál. Ale ne, samozřejmě to je taky další příklad toho, kdy majitel má trackovatelný auto, má tam ten kód, a neposílá ho samozřejmě nikam dál po kačerech. Trackovatelný pes, no tak to už vůbec ne, že jo? Pes je člen rodiny, má na sobě to číslo, vylogujete, že jste hafíka viděli, ale taky si ho nebudete brát domů, i když byste třeba chtěli, že jo? A majitel vám ho domů nedá, tak člena rodiny nebudete dávat nikomu domů. No a pak tady třeba trackovatelný klíče od auta, od bytu, taky nebudete říkat, ale Franto, tady máš moje trackovatelný klíče, že jo? Jsou jako fakt putovní. Každopádně ještě jak se zastav, jo, lednička je plná, dej si tam, co chceš a pak to zase pošli dál. Jo. Tak asi ne, že jo. Tak a závěrem teda, pokud jsou putovní předměty vaše vlastní, nemusí samozřejmě cestovat po keších, ale můžete si je doma nechat ve svojí sbírce a jen se s nimi chlubit na eventech nebo internetu. Tak, jasný, jednoduchý. Vy si ten předmět koupíte a vy rozhodujete o tom, jestli bude cestovat po těch keších, anebo jestli ho jenom budete nosit sebou a ukazovat ostatním, aby si ho mohli zalogovat. No a to druhý pravidlo, cizí putovní předměty posíláte dále a pomáháte jim plnit jejich úkol, ten, který mají u sebe napsaný na geocaching.com. Tak a teď jaký je rozdíl mezi těma trackovatelnýma v uvozovkách putovníma předmětama a předmětama určenýma k výměně. Takže předměty určené k výměně jsou jakékoliv ostatní předměty, které najdete v keších, včetně CVG a SQ. A co to ty CVGčka a SQčka jsou? Tak ty CVGčka neboli taky, ty CVG neboli CVGčka, tady jsem takhle česky řečeno, jsou tyhle ty kolečka vypálen do dřeva a ty SQčka poslední dobou se taky objevují, jsou tyhle ty čtverečky. A jak CVGčka, tak SQčka jsou předměty určené k výměně v keších. Nejsou to tady trackovatelné předměty, nemají na sobě čísla, i když výjimečně můžou mít, pokud si to ten autor přál, ale primárně tomu tak není a jsou to předměty určené k výměně. A za co tady měnit předměty v keších? Za předměty stejné nebo vyšší hodnoty. CVG a SQ nemusíte měnit pouze za jiná CVG a SQ. Je to hodně rozšířený omyl. Majitelé CVGček si myslí, že by je měli měnit pouze za CVGčka. Není to tak. Vy byste je měli měnit za předměty, které jsou v tom prvním bodu, za předměty stejné nebo vyšší hodnoty. To samozřejmě znamená, můžete je měnit za CVGčko, ale když tam místo toho CVGčka necháte třeba flešku, tak je to jakoby fair výměna, že jo? Protože ta fleška je dražší. Tak to je jenom takový jako příklad, protože výrobní cena těch CVGček a SQček je přibližně 10 korun a výš, takže od toho by se to všechno mělo odvíjet. Takže samozřejmě ideální by bylo měnit ty dřevěn kolečka za dřevěn kolečka, ale můžete je samozřejmě vyměnit za něco, co má obdobnou nebo vyšší hodnotu.
Tak, a já vám moc děkuju, že jste tohle to sledovali. Já doufám, že jsem vám osvětlil jakoby spoustu těch nejasností. Kdyby bylo cokoliv nejasného, teďko tady takhle vpravo se objeví odkaz na to původní video, takže komu by to nebylo úplně ještě jasný, zkuste se na něj podívat, nebo případně se na YouTube podívejte pod to video, budou tam odkazy uvedený, jak na ty související videa, tak na související článek o CVGčkách, o tom, jak vůbec CVGčka vznikly a co to ty CVGčka jsou. A budete hodně překvapený, protože je to český vynález a český nápad, který se rozšiřuje dneska do celého světa. A nebojte se zeptat, buď pod tím videem, nebo na fórech, na všech sociálních sítích, protože kačeři jsou fajn komunita, takže se toho nebojte, zeptejte se, když vám něco nebude jasný. Informujte i ostatní kačery kolem sebe a já vám přeju šťastný odlov a budu se těšit u nějakého dalšího videa, zase, že se společně uvidíme. Takže hezký a šťastný odlov, vám přeje Tomíček, mějte se moc hezky a ahoj.